Tábore, pozor! Náčelníku, tábor nastoupen. Přišel jsem vás osobně upozornit, že jakékoliv násilí na spoluvězni si každý pořádně odskáče. Zařaďte se. Zařaďte se. Rozchod! Rozchod!
Vemte si ho. Ich nicht. Já Rakousko, já neutrál. Svoboda! Hlašte se na velitelství! Ten na Maretku nepatří, Járo. Ten patří nám. Musíš nám ho ještě půjčit. Nechte toho! Dnes ho na Marotku a vy dva vypadněte. Pozor, vášení, vášení, příprava k večerce. Stůjte, Opakuji, je příprava k večerce pro budem zastavu do korekce. Všichni odsouzení Jděte. odebere na své sednice. Konec hlášení. Jděte. Kavádel od chaničky ven. Postavte se v rohlíce. Otočte se. Odchod do cely. Nedělejte malý hromady, ale jednu větší, jo, ať se to líp nakládá. Dík.
Co je? To byla sekira, co? Hrn na něj, moje děti! Pane veliteli, odsouzení svoboda, stav v korekci 1. Dejte stravu. Co koukáte? Přece denní dávka. Jardo! Jardo! Sakra. Jestli je na druhé straně, tak jsme v hajzlu. Jardo! Tady! První zleva! Kolik ti Pingl napařil? 10. Co jsi zas blbnul? Franta Ježek řekl, že do něj budou mlátit tak dlouho, dokud ho Pingl zas neodveze. Kdo to vlastně je? Prej nějaká bolševická obrsvině.
Ať ho tam jen se nechá, dokud se nevrátím. 10 dní? Že ho o to prosím. Ono si pro něj černý komando na Marutku asi nedojde. Nesmím ho dát. Večer bude 16 pod nulou. Házej, Radku. Co to na těma křičali? Ale, že jsem blbej. Vito, pojď. Proč si neutíkal s ním, když si taky chtěl utíct? Nechtěl. Já ho vůbec neznal. Desátník Kočiš ho nezastřelil. Ty jsi ho zastřelil, jak ses na Kočiše vrch. Nechtěl jsi, aby mluvil, co? Jsi vlastně vrah. A my tě pověsíme. A taky agent. Máš vycházku. Aby jsi nemyslel, že jsme nelidský.
Нет, еще раз нет. Нам уран нужен, понимаешь, уран. А ты таких рабочих, как он, держишь в тюрьме. Да меня не интересует. Не интересует, что случилось в вашем лагере. Меня интересует, почему он не работает. Мы не выполним план, пока такие, как он, будут сидеть в камерах. Давай, открывай. Otevřený, Svoboda. Свободен, конец. Вы со мной сразу вкалывать. Конец тюрьмы. Такой мужик и не работает. Ты дурак. Za celou dobu jsem nedostal pořádně najíst. A v takovém mraze se nedá spát. V takovémhle stavu mě nikdo nepustí ani svárat. Až zítra. Хорошо. Завтра. Ты его сразу пустишь. Понимаешь? Poledne se odkládá na pátek 10. Pozor. Upozornění pro táborovou nemocnici. Upozornění pro táborovou nemocnici. Dnešní zrušení, vydávání. Počkali si, až všechny postele rozhází. Kurvy. Za chvíli na nás vlítnou a kdo nebude mít ustláno, bude mít pěkný průser. Šampion říkala, co říkala? Říkala, nesem to zpátky, tu máš. Práce. A náš Janošík, ochránce ubožáků. Tak náčelník Pingl tě z vděčnosti pustil. Taky chceš azyl. Ale aby ses přezul, to tě ani nenapadlo. Poldo! Přivedeš toho nebožáka do ambulance. A ty pojď se mnou. Krasavec, co? Našel jsem včera zajímavý čtení. Vem si tamhle tu brožuru. Teď jsem do háje.
Co říkáš? Jdi s tím do háje. Je to na dvou místech. Založený a zatržený. Au! Au! Ještě oba! Dělám jenom to, co jste sám nařídil. Přešti to! Přešti to! Při zevních úrazech musí být odsouzeným každé zranění řádně dezinfikováno, aby nedošlo k infekci a tím zbytečnému prodloužení jejich eventuální neschopnosti. Jen tak splní příslušné ošetření svůj účel, vrátit odsouzeného co nejdřív a bez následků do pracovního procesu. Au! Tam na té druhé straně, dole, vpravo. Přešti to. Dej s tím pokoj. Jen to přešti, teď je nahlas. Náčelník hlavní správy nápravných zařízení, plukovník Miroslav Dobrý, vlastní rukou. Měl jste přidělovat na lágrový marotky dezinfekce, který nepálej. Mám mu to zafačovat. To je dobrý. Dobrý. To je skoro tak skvělý jméno, jako tvoje, Jaroslave. Svoboda. Pro Krista Pána. Určitě jsou od něj podepsaný předpisy, jak máme nastupovat a jíst a vyměšovat a chodit do korekce. Jenom by mě zajímalo, jestli si to taky sám vymýšlí. Tak nejpozději do večeře. Jaroslave, rozumíš? Oni fakta prádlo ne Ty se zase vycajknoval, Fredo. Já nic, já neuzral. Balaše, že mu dala Fredo to hubený. Poldo. Jo. Dokud se nevrátím, tak ho nevypouštěj. Zamkni ho třeba do svého kamerlíku. Ale Franta Ježek a tyho dva kluci se za ním dobejvali včera 2krát. Doufám, že víš, co děláš. Snad se to nějak dovím. Svoboda. Tam ne. Tudy. Já mám taky dobrý srdce, Svoboda, nejen vy. A samozřejmě pan sovětský poradce, že vás pustil z korekce. My 3 dohromady teď zachráníme špatný srdce vašeho flanďáckého kamaráda. Já, že jsem vás sem doved, a vy, že to naložíte místo něj. A nezapomeňte, že to, co nenaložíte vy, si bude muset naložit pan Vopat sám. Tak už moc neočumujte a pusťte se do toho. Svoboda. Při každém mši to mládencům říkám. První oběti vaší nenávisti a touhy po pomstě
Vaše vlastní duše. Jo, to bych ještě nějak zvládl. I když Pepimu, když mě sem ved, bych strašně rád ublížil. Nejde mi to ale s tím odpuštěním. S tím mi to opravdu nejde. Já vím. To odpuštění. Nemyslí si, že ti nerozumí. Jak to taky pokaždé. Hned na poprvé nejde. Pohov! Rozchod! Snad pustíte dovnitř, ne? Já s ním potřebuji mluvit. Ale to nejde. Já mu jenom něco řeknu a nejdu. Já s ním vážně potřebuji mluvit. A bude průser. Hrajte si na zloděje. Moc vám to nejde. Postupně chtějí z Leopoldova roztrkat po lágrech celou tu bolševickou generalitu. Se má přijít London, Lebel a nějaký úsák. Že je to pravda, Vlasto? Jdi do háje. Já ti řeknu, že máš pravdu a za 4 hodiny to poletí jako tutovka po lágru, kterou já jsem přines z velitelství, ne? Já nevím, proč to děláš. Tentokrát mě laskavě vynech. Kde jsem Jarda? Potřeboval bych s tebou mluvit, Franto. Jo, Járo, a o čem? Nechci si chvilku sednout. Ne, tady před klukama můžeš mluvit úplně o všem, to jako. Nejvyšší čas, abyste toho nechali. Jo. A čeho, Járo? Já ti nezlob se, já ti fakt nerozumím. Franto, nedělej ze sebe blbá. Víš co? Tady Jára ti chtěl říct, že už je nejvyšší čas, abyste to svý černý komando rozpustili.
Žádný mukl neměl nikdy právo být víc než druhý mukl. Tak bacha. Třeba na Barboře se bonzovalo i mrvére a korekce byla furt plná. Právě proto, že tam neměli černý komando, který by všem těm šmejdům ukázalo, že za bonzování se musí platit. A tady? Aha. A co když někomu dáte nakládačku a pak se zjistí, že žádný bonzák nebyl? Už se vám to stalo 2krát, aspoň co já vím. A na Svornosti bylo černý komando složený z vrahů, který s požehnáním bachařů chodili po nocích na politický baráky ukazovat třídnímu nepříteli třídní nenávist. To je podle tebe taky v pořádku? Petře, ukaž mu to. Pan plukovník Dobrý si při výslechu o Petra típal cigára. Hele, Franto, už toho bylo dost. Konec vejprasku, myslím to vážně. Hele, ty dobráku, jdu do toho s tebou, to jo. Ale víš ty vůbec, kvůli komu do té pitomý války jdeme? Nechci žádnou válku. Ale jim nic jiného nezbývá. Já vlastně taky chci, aby jsme se poprali. Sedím už 7 let a ještě jsem se nepopral. Já vlastně ani nevím, jestli to dovedu. Já se nerad peru. Vlastně jsem se nikdy ani opravdu nepral. Vždycky jsem se jen obránil. To ti věřím. Jinak když jsi byl za vraždu. Kam to vlastně jdeme? Pozor, hášení. Konec odpoledních vycházek. Opakuji. Konec odpoledních vycházek. Odsouzení se okamžitě odeberou na svůj práv. Konec hlášení. Já vím, že je to svině. Ale tohle... Na 00228. Imro. Ahoj. Vypadáš jak fakir. Ahoj, Karole. Už jste toho Dobrýho někam napsali. Asi budeš muset víc nahlas, Járo. Karlíka už hamba tolikrát sfackovala, že je nahluchlej, viď? Čo vy dva je tu na? Překvapeníčko. Jsem rád, že to máš za sebou, Imro. Pánové, nenechte se rušit, já jsem přišel jen tak na kus řeči. Už je ten Dobrý napsaný na nějaký dílo.
Neboj se, Karle. Franta přece přišel jenom na kus řeči. Viď, Franto? A na barák? Taky ne. Ty máš něco s očima, Karlíku? Tak ho napiš na A10. Máme tam 2 postele volný, jak víš. Chceš taky číslo patra sledný? Ale to jsou mi věci. Na kus řeči přišel dokonce i táborák. Ale přišel jsem vám říct, abyste neblbli, aby jsme drželi víc pohromadě. Mně nadáváte, že jim dělám slouhu, ale ve skutečnosti větší radost jim děláte vy, když tady tohle. Tak už si ho napsal, Karle. Raj. Předseda, vole, se koziny, vole, ptá. Kolik tý slečně, vole, pilo, vole? No. A kozina, vole, se rozlíne a říká, vole, rudý oče. Gentleman se neptá na starý ženy, vole. Ty vole. A předseda, vole, kouká, jako by mu, vole, uplávalo mejdy. Tyhle, já myslel, že se z toho normálka poseru. Ale tohle mi už někdo vyprávěl, tyhle. Mě fakt mrzí, že jsem tam u toho soudu nemohl být s váma. Musel být taková čurina. Hele, poslouchej. A prokurátorovi, vole, říkal šedej vlku. Ten z toho skákal 3,20 metry, ty vole. Ahoj. Ahoj. Byl to Franta, Ježku. Jen tak na kouk. Zeptal se, jestli tu bydlíš. Dětko. Tohle mi schovej, kdyby něco. Já jim to radši řeknu hned. Ten dobrý, co dostal na nástupu bubeníka, bude bydlet tady. A bude se mnou dělat nasledný. No. V jistém ohledu je to snad i správné. To připouštím. Ale ne demokratické. Ty si svým činem evidentně zaprotestoval proti použití práva silnějšího a teď ho chceš sám aplikovat na nás. Navíc to nepovažuji za příliš prozíravé. Vzhledem k tomu, že podle mého názoru je táborové mínění zcela odlišné od tvého. A taky si měl myslet na to, že na téhle světnici, až na nějaké výjimky a nějakého toho SSáka nebo kolaboranta, to nebude pro nevinně odsouzené nijak příjemné žít s člověkem, který evidentně patří před úplně jiný tribunál než ten, který ho odsoudil a poslal sem mezi nás. Víc nemám, co bych k tomu dodal. Na nejvýš poznámku, že vím, že tím stejně na věci nic nezměním. Jsi hlupák, Jardo. Nakonec tě stejně zametou. Vždycky to tak je. Všichni, co u nás v Sokolovně zvedli pazoury, abych dostal těch 15 let jenom proto, že jsem nechtěl vlízt do JZD, moc dobře věděli, že nemají proč. Vykašlal bych se na to, bej tebou.
Na tebe se taky každý vykašle, až budeš ve srabu. Vždycky je nějaká přesila. Teď ji možná budeš mít ty. Ale jen do chvíle, než jiná přesila zase převálcuje tebe. Vždycky nás někdo převálcuje. Vidíš? Dívá se i nástup na žrádlo. A případ plukovníka Dobrýho je vyřízený. Až se nažerou, budou to považovat za samozřejmý. Tak dělejte! Jděte sebou. Už ať jste oba dva venku. Ty smrdíš šlágrem a vy ministerstvem vnitra. Děkuju. To je snad zbytečný tohleto. Napadlo mě, že by na vás mohli čekat tady. Neblbni, Jardo. Jich je 7. Viktore. Idem s vámi, boha vášho. Mohli bychom se trošku pobyť, čo? Jensen je pitomej. Měl bys za ním zajít, aby viděl opravdickýho Janošíka. Šlak ho traf. Panenka Mária Leopoldovská, nech ho chráním a poznať. Vejrají na nás, jako by jsme šli obsadit při nejmenším velitelství. Mějte, Helgot, rozum aspoň vy. Co pak se to nedá zařídit nějak jinak? Jestli to někdo bonzne, tak skončíte všichni akorát v korekci. A nic víc. Obyčejně takové věci vyřizují ve tmě na chodbě. Zůstaňte tady. Vyřídím si to sám. Dobře. Nebudem z toho dělat teátr. Neblbni, Jardo. Nemá cenu dělat haura. Ne, fakt ne. Já jdem. Sám za seba. Ako súkromník. Poč. Tady! Dělej! Oni naozaj zhasli. Dobrá čistka. Neruši. Nedá se nic dělat. To nebyla brana! To bude loket, brat! Víš aspoň, co děláš, ty idiote? Já
Já jsem vám říkal, že to myslím vážně. Dej sa jen senom, Peter. Čo reveš? Uvidíš, ako budeš mať zajtra krásnu dovolenku. A ty, Franto, máš, tuším, po svojom čiernom zbore, čo? Serem na to. Poctivá robota, Vlaje. Však už bolo na čase. Jo, to jo. Co by ale potom zasluhoval on. Tak to už je tvoja vec, priateľ. Zítra ráno se mnou jdete na šichtu. V kolik se vstává, víte sám nejlíp. Jak se stane postel taky? Ano. A děkuju vám. Lejte, pane plukovníku. Vůbec nevíte, proč jsem se kvůli vám rval. Tak mi radši moc neděkujte. Jistě. Tak děkuju. Pozor! Důležité hlášení. Odsouzený A0174. Svoboda Jaroša. Z baráku A světnice 10 se okamžitě dostaví na velitelství. Pozor! Důležité hlášení. Odsouzený A0174. Svoboda Jaroslav. Z baráku A světnice 10 se No prosím. dostaví na velitelství. Zkazil jsi Pinglovi televizi. Pozor! Vyhlášená večerka pro ranní směnu. Opakuji. Večerka pro ranní směnu. Služby zkontrolujou, jestli je na všech světících další. Konec hlášení. Teď myslí celý lágr na tebe. Láme si hlavu, co bude dál. Asi jako ty. Kinco, Tichý, Svoboda, Rehák, Příhoda, Děd, Růžička.
Svoboda Jaroslav. Zbráku a světnice 10 se okamžitě dostaví na bránu. To tě volá zámrsk. Tohle si ten prcek nenechá ujít. Ten tě má rád, že za tebou přidáš sem. Svoboda Jaroslav. Zbráku A světnice 10 se okamžitě dostaví k náčelníkovi tábora. Opakuji. Svoboda Jaroslav okamžitě k náčelníkovi. Co říkám? Kazíš jim trávení. Ty, kdyby ses nedostal aspoň jednou za měsíc do průseru, tak bys byl nemocnej. Tak utíkejte! Tak utíkejte! Slyšíte? Všichni jste to viděli. Zastřeleni při pokusu o útěk. Kdo všechno ve tu spouru? Slyšíš? Svoboda. My dobře víme, že jste kamarádi. Můžete ho zachránit. Jestli chcete ozbrojený doprovod, svoboda. Stačí říct. Stačí jenom říct. Zhasněte a vypadněte. Je po večerce. Jak to se mnou mluvíte, čověče? Podle vězeňského řádu mám po večerce právo na spánek. Vy nemáte vůbec žádný právo, svoboda. Akorát držet hubu a krok. To už byste snad mohl vědět. Víte co? Zeptejte se tamhle pana plukovníka Dobrýho. Ten ty vězeňský řády vymýšlel a vaše služební taky. Pokud vím, tak platí do dneska. I když je teď z pana plukovníka bokl. Přes den se stavte třeba na hlavu, ale po večerce mě vynechte. Nevolal jsem vás, abych vás trestal. Svoboda. Nechtěl jsem to ale odbít jen rozkazem. Chtěl jsem vám poděkovat osobně.
to, že jste se dovedl postavit Ježkově bandě, to mi svoboda, to mi vzalo dech. Proto je dobře, že jsem za váma přišel já. A ne vy za mnou. Protože si to zasloužíte. Rád bych vám potřás rukou, ale to chápejte, přeci jen nemůžu. A ze strany Černého komanda nemějte žádný obavy. Hned zítra si to s nima vyřídím. Jestli v tom vašem rozkaze bude jen slovo o mně nebo o komandu, tak vám toho plukovníka přinesu na bránu zrychtovanýho, že ho nepoznáte. Jak myslíte? Jindro, prosím tě, zhasni. Neříkej mi, že když jsi tenkrát stál celou noc s adventistama, v oplocení a ve Vánici, že jsi přemýšlel o tom, čí je to vina, koho a jak za to potrestat. Byl jsi akorát na straně, že tam musíš stát pro nic za nic. To sem nepatří. Já akorát řekl, že si to nějak musím vyřešit sám. Nekecej, vidím tě až do žaludku. A hlavně si myslím, že ti ušlo, že vedle toho nazdárka jdu s tebou na šichtu taky já. Na zvuk, jak to tam vypadá? Je vybagrováno, ale bacha při vrtání jsou tam strčky. Ahoj, Heřmane. Dobrá práce. Na tvůj hoši. Hovna v šachtě viděti, štěstí míti. Čistému vše čisté si. Nepřipadá mi pro tebe dost patřičný vynášet hajzly, Heřmane. Nějo, Jaro. Nějo. Teď bych se i lidská duše dala takhle vyprazňovat. A bývá, že s dlouhým temna na světlo boží. Už musím, tak? Tak. Svoboda. Zdás.
Prej pro vás byl Rusák až na korekci. Střelivo dostanete už teď, mám toho moc. To je váš nový helfer? Dneska přijďte, střeláku. Ani mě nenapadne, abych půl šichty hlídal střelivo pro druhou čelbu. Přineste to nějak po 11. Ale zatím jste si to vždycky brali. Tak jo. No. A máš vůbec vykoumaný, co s ním? Viděl jsi ho? Ten je schopný na nejvýš koukat, možná ani to ne. Bude prostě makat, jako každý jiný. On ale není jako každý jiný. Sakra! Řekl jsem, že v tom jdu s tebou, ale to ještě neznamená, že s tím souhlasím. Když se teď seřadíte a půjdete si normálně do kuchyně pro jídlo, zapomeneme, že jste 3 dny drželi hladovku a že jste proto nepracovali a sabotovali plán. Když ne, budeme to od vás brát jako vzpouru. Doufám, že jste si všimli, že jsme na tuto možnost dobře připraveni. Co jsi dělal venku? Byl jsem velitelem všech lágrů a věznic. A když jsi byl náčelník všech lágrů a věznic, tak to jsi taky vymýšlel režimy těch lágrů a věznic? Ne. To dělala komise. Tábor je obklíčen obrněnými vozy. Přinutíte-li nás považovat tuto akci za vzpouru, bude každému z vás prodloužen jeho trest nejmíň o 10 let. Soudru náčelníku, začněte se čtením jmen. A za co tě vlastně zabáslí? Za porušování socialistické zákonnosti v lágrech. Slyšel jsi to, Járo? Měl jsi za těch 8 let pocit, že se k tobě někdy někdo choval nezákonně? Já teda ne. Chudák malej. A on za to vyfasoval flastr. To mi snad radši ani neříkej.
Například nebylo vyšetřeno 12 náhlých úmrtí. Kolik? Tolik? Kdo by to byl řek? Já sám vím nejméně o 40. Jdu vrtat. Chtěl bych vám říct, že jsem vaše úmysly pochopil a že vás nesklamu. Pozej! Tenhle. Promiňte, asi jsem se špatně vyjádřil. Já jsem vám jenom chtěl říct, že si vás opravdu hluboce vážím. Není nic příjemného mít v sobě zapíchnutý bor soudruhu plukovníku. Navíc jen proto, že jste vůbec nic nepochopil. Vy fedrujete 8 vozů. Když ne, zbytek zítra a k tomu další odpál. A když ne, tak dohlídnu, abyste neměl dost žrádla. Budete dělat jen to, co my všichni ostatní. Nic víc. A nic míň. Jsi tady proto, abys byl úplně na dně. Aby se 100krát denně z těch sraček vyškrábal a aby tě 100krát denně někdo těch sraček se s radostí srazil. Abych o tom mohl vyprávět těm svým kamarádičkům, který tě obětovali.
Jestli to ovšem přežiješ. Je to teprve čeká. Nervozej! Dejte se do toho. Když budete chlastat vodu, ztratíte sílu. Vozu, pamatujte na to. Po 2 vozejkách narazíte na plech, pak to máte lopatou naházený raz, 2. Počkejte. Tenhle odvezte a přitáhněte prázdněji. Tímhle se brzdí. Takhle. Jasný. Teda vám, jestli to vyklopíte. A ten plný pořádně založte. Tak pojď!
Přečurá nás, hajzli jeden plukovnická. Ty se kvůli němu porveš, vemeš ho pod ochranu a já, idiot, mu tady pak ještě držím přednášku, proč jsme to udělali. Hovno, slavnej soude. On si tady bude ležet a my dva blbci za něj makat. Už ti došlo, kam si nás dva dostal, ty troubo? Skoč prostřeláka. Tak jsem to nemyslel. Uděláme to spolu. No, to je dobrý, skoč prostřeláka. Bolševici dneska nic nevydržej. No co čumíte? Ten hund svezte na překop. Říkal tady příhoda, že tady máte 2metrový díry. Já tolik střeliv ale nemám. No co, no to jste měli říct napřed, teď už se vracet nebudu. To je dobrý střeláku. Aspoň toho míň odejde. Jo, a nebudeme muset s plukovníkem tolik fedrovat. S plukovníkem? Se na něj podívejte. Říkáme mu plukovníku, aby jsme mu trochu zvedli sebevědomí. Pěťáro. Teda vám dvěma člověk někdy nerozumí. To si nic nedělejte, střeláku. I taky ne. Pojďme. Stejně mě sereš. Tak si mě tenkrát neměl tahat z toho závalu. To jsem neměl. Hoří. První půjde za 45 vteřin, další hned po ní. Tak zatím. Zdař, Bůh. Zdař. Zdař. Já se omlouvám, že vám dělám potíže. Ale já se odtud velice brzy dostanu.
budu daleko mocnější, než jsem byl. A já vám slibuju, že vaše kalkulace splním a dodržím. Neho! Neho! Puzo! Puzo! Slyšíš, Neho? Krista, nemůžeš!